Co je pravda? Můžeme ji dokázat? Někteří lidé tvrdí, že každý má svou pravdu a proto ji nemá smysl dokazovat. To je ale mylná představa, protože pravda je jen jedna. Stejně jako novorozeně nemůže mít dvě matky, tak nemůžou být dvě pravdy. Proto stojí pravda na pravdě. V čem tkví smysl pravdy a na jaké otázky nám může dát odpovědi? Především odpoví na základní otázky naší existence. Jak vznikl tento svět a proč vůbec existuji? Jak vznikl život a kam to vše směřuje? Přijde všemu jednou konec? Pokládali jste si někdy takové otázky? Pokud ano, tak jste ti, kteří hledají odpověď. Téměř všechna náboženství usilují najít odpovědi na tyto otázky, ale každé náboženství odpovídá po svém a proto si navzájem protiřečí. Které z nich má pravdu? Zde se musíme pozastavit a uvědomit si důležitý fakt. Téměř všechna náboženství světa věří v existenci démonických sil, které jsou ve vzpouře proti Bohu a lidem. Ve své podstatě jsou stělesněním zla a usilují všemi prostředky zničit pravdu. Z toho logicky vyplývá, že pravda bude obsažena v tom náboženství, které vytrpělo největší pronásledování a bylo usilováno o jeho úplné zničení. Pokud bereme na zřetel tento fakt, zjednoduší nám to hledání. Nyní se vrátíme zpět v čase do prvního století našeho letopočtu. Proč zrovna tam? V té době byl svět pod nadvládou Římské říše. Tehdy měl Řím tolerantní náboženský systém. V době svých válečných tažení přijímal božstva a kulty podmaněných národů, namísto toho, aby je potlačil. Tím pádem představitelé jiných národů mohli v Římské říši i nadále uctívat své bohy. Římané byli velice tolerantní k cizím bohům a vyznání. Můžeme říci, že v Římě byla koncentrace všech náboženství, která ve světě nalézáme v pozměněné podobě víceméně i dnes. Historikové dokumentují více jak 300 božstev. Římský panteon byl zasvěcen všem pohanským bohům. K žádnému z těchto náboženství Římané neměli své výhrady, kromě jednoho. Byli to křesťané, kteří nespáchali žádný zločin, ale stali se nejpronásledovanějším náboženským hnutím všech dob. Bylo to náboženství, které položilo principy pravého dobra, soucitu, milosrdenství, odpuštění, sebeobětavosti, lásky k člověku a velkou neotřesitelnou víru, že Bůh se obětoval za lidstvo kvůli jejich záchraně. To samo o sobě svědčí o nesmírné boží lásce k člověku. Všichni známe Koloseum. A víte také, že v Koloseu byli brutálně zabíjeni, mučeni a divokou zvěří, trháni tisíce nevinných křesťanů? Ve své hlouposti císař Nero nechal spálit polovinu Říma. A poté z toho všeho obvinil křesťany, kteří se stali terčem zuřivého vraždění. Je známo, že Nero ve svých zahradách zapaloval živé lidské pochodně. Mučedníka připoutali na kůl, potřeli dehtem a s příchodem noci ho zapálili. A důvod? Někdo si myslí, že křesťany pronásledovali, protože se odmítali klanět císaři jako bohu. Ano, ale Židé se také odmítali klanět císaři jako bohu a nebyli za to pronásledováni. Křesťany nepronásledovali pouze jen za dob Římské říše, ale hranice neuhasly ani v době temného středověku. Křesťany pronásledovali muslimové, Japonci, Osmanská říše a papežství. Později je i komunisté posílali do vyhnanství a nevinné lidi popravovali za jejich víru. Dokonce i v současné době pronásledování pokračuje, hlavně v Číně, v islámských zemích, Severní Koreji, Indii a na jiných místech. Čím se křesťané provinili, že jsou tak krutě pronásledováni? Protože věří v pravdu, věří v Ježíše Krista a poselství, které je zjeveno v Bibli. Důkazem božského původu a vzniku křesťanství se stalo to, že v současné době existuje 2,5 miliardy křesťanů. Přitom v prvním století našeho letopočtu vše začalo jen 12 Ježíšovými učedníky. Proti těmto prvním následovníkům povstal celý tehdejší svět, který se pokoušel zuřivě zničit poselství, které bylo učedníkům svěřeno. Temným silám satanské koalice se to ale nepodařilo. Protože za tímto poselstvím stojí sám Bůh, který řekl: jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů,
Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Tento velký zázrak se uskutečnil napříč celou historií. Jehož svědky jste i vy. Představte si, že jste se stali svědky kruté popravy lidí, které odsoudili za to, že věřili v neexistujícího Boha, který byl ještě k tomu ukřižován. Chtěli byste se stát součástí takového náboženství a přitom si uvědomovali, že vám za to hrozí jistá smrt? Samozřejmě, že ne. Historie ale svědčí o tom, že mnozí z těch, kteří se stali svědky takových hrůzných poprav a viděli vše na vlastní oči, se stali později také křesťany a poté byli též popraveni. Proč se rozhodli dát v sázku svůj život? Protože viděli pevnou víru, nadpřirozený pokoj a klid ve tvářích těch, kteří byli na popravišti. Odsouzení věděli, že i přes utrpení a smrt pro Krista je bude čekat nový začátek. Mnozí z nich zpívali žalmy a ženy si oblékaly i sváteční šaty, protože vnímali nadpřirozenou sílu, která za nimi stála. Neotřesitelná moc pravdy byla ve slovech těch, kteří se nazývali jménem Kristovým. Zkuste se zamyslet. Šli byste dobrovolně, jako zdravě smyšlející člověk na smrt, kvůli něčemu, co neexistuje? Kvůli člověku, kterého ukřižovali a který nevstal z mrtvých? Kvůli Bohu, který vlastně neexistuje? Rozhodně ne. Oni však věděli, že Ježíš vstal z mrtvých. V současné době v našem světě, myslím tím západní svět a vyspělé země, nikdo křesťany nepronásleduje a nevraždí, protože ďábel už dávno změnil taktiku. Ve středověku byli lidé kvůli Bibli pronásledováni. Dnes je ďábel mnohem více rafinovanější a zavedl taktiku učením proti učení slovem proti slovu. Skrze mnohé teorie, nauky a filozofie překrucuje pravdu. Namluvil celému lidstvu, že jsme jen hříčkou přírody a život vznikl náhodou. Být opravdovým křesťanem je dnes nemoderní a zahanbující. Dnes je moderní být ateistou, povrchním křesťanem, nebo věřit, že Bůh je příroda či vesmír a že Boha můžeme poznat v meditující pozici lotosového květu. Ale pravda, přátelé, zůstává pravdou a nikam nezmizela. Bůh, stvořitel celého vesmíru, promlouvá k lidstvu i dnes skrze svou knihu, Bibli. Mluví ke každému srdci člověka. Řekl: hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu. Nespočet biblických proroctví se vyplnilo do nejmenších detailů. Co bylo předpovězeno, to se i naplnilo ve svůj stanovený čas. Žijeme v poslední době a zbývá jen malá část proroctví, která se naplňují přímo před našimi zraky. Druhý příchod Ježíše Krista jako všemohoucího Boha je velmi blízko. Satan ví, že má málo času, a proto všechny své síly soustřeďuje na to, aby zahubil věčnou smrtí co nejvíce lidí. Rozpoutává války, nenávist, utrpení a živelné pohromy. Svádí celý svět, aby lidé zůstali pod jeho mocí. Spoutal jejich mysl, aby je mohl ovládat a zotročovat. Ježíš řekl: kdo ubližuje, ať ještě ubližuje do konce, kdo je špinavý, ať se ještě ušpiní, a kdo je spravedlivý, ať ještě až do konce koná spravedlnost, a kdo je svatý, ať se ještě posvětí. Hle, přijdu brzy a moje mzda se mnou, abych odplatil každému podle toho, jaké je jeho dílo. Tato slova znamenají, že každý člověk o svém údělu rozhoduje sám, a to, na jakou stranu se postaví. Na stranu dobra nebo zla. V dalších verších je psáno: co pak si opravdu přeji smrtničemi? Je výrok panovníka Hospodina? Nemám snad v oblibě, když se odvrátí od svých cest a bude žít? A dále říká: neboť Syn člověka přišel vyhledat a zachránit, co je ztraceno. Amen, amen, pravím vám, že kdo slyší mé slovo a věří tomu, kdo mne poslal, má věčný život a nejde na soud, ale přešel ze smrti do života. Kdo mne odmítá a nepřijímá moje slova, má svého soudce. Slovo, které jsem pověděl, toho bude soudit v poslední den. Jste připraveni se rozhodnout, na kterou stranu se postavíte. Přemýšlejte o tom a hledejte pravdu, protože vám jde o věčný život. Rozhodnutí je jen a jen na vás.
Bůh odpoví každému, kdo ho opravdově hledá. Dal člověku svobodnou vůli se rozhodovat. Nestvořil robota, ale rozumnou bytost, která v sobě nese jiskru života darovanou Bohem. Hledejte Hospodina, dokud se dává najít. Volejte ho, dokud je blízko. Když mě budete hledat, naleznete mě. Pokud mě budete hledat celým svým srdcem, dám se vám nalézt. Neboť toto je vůle mého Otce, aby každý, kdo vidí Syna a věří v něho, měl život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Závěrem vám chci říct, že jsem byl jeden z těch lidí, kteří hledali pravdu. A Bůh viděl do mého srdce, vedl mé kroky, abych ji i našel. Tento krátký dokument vám nastínil jen nepatrnou část pravdy z celkové mozaiky. Nechci, abyste mi slepě věřili. Chci vás tímto povzbudit, abyste hledali pravdu samostatně. A Bůh vám ji určitě pomůže najít. Blahoslavený, kdo čte a kdo poslouchají slova proroctví toho a zachovávají, co v něm jest napsáno. Neboť ten čas jest blízko.